sobotu večer jsme náměstí opustili, ale v neděli 28. května ráno jsme tady byli zpátky. Počasí nám už tolik nepřálo, ale deštníky jsme ještě pořád nepotřebovali. Kdo nezaváhal a přivstal si, toho komorní orchestr Iši Krejčího zavedl svou hudbou do období před 100 a více lety. A Biedermeier byl tady. Zcela jiný žánr přivezl do Příbora soubor Šubaduba Band. Co teprve fleret, dvorní kapela Valašského království. Jej nezávíte sobě, není mě věc možná, abych si vazal o mě. Nezvůli si jednu, až jí budu slze. Rozhlížím se, jestli neuvidím to, co jste mohli v neděli vidět i vy. V téhle uličce se Příboráci jakoby vrátili o 150 let zpátky. Kouzelná doba, ale zpátky do 21. století. Jinak bychom neslyšeli Elvise Presleyho alias Ladislava Lichnovského. A to by byla fakt škoda. I'm gonna make you mine.
je všechno. Čekali jste víc, nebo toho je až. Ať tak či tak, na vás všechny se v malebném moravském městě, rodišti Zikmunda Freuda, těšíme. Naschledanou v Příboře. A to kdykoliv, nemusíte čekat až na další Freudovo kulaté výročí. Právě se pojeme. Dobrý den, vážení. Tady sešli, co to bude milostivo? No já bych si tak dala. Co pak to máme příborské šifle, z jakého pak to je? Příborná specialitka. Ano. Paní, to jsou ty doutníky, po nich je tak špatně občanům Příborským. Vrhnou, stoličné hnačky mají. Ano, pane doktore. A vy to nazýváte Freudovou neřestí, nedivím se již. Freudou, to by léčí. Ano, ano, doporučím taky. Mám tam několik takových zácp už několik let. A vy jste chemikus, jak jsem slyšel. Ano, ano, pane doktore, už jsem zmožena. Od té doby, co jste tady, tak mor se objevil. Cholera, tyfus, ruku v ruce. Ta pohovka k tomu je, že když člověk ten průjem má, tak si lehne v klidu. Ať si lehne, mají trošku úlevu.
No, výborně se cítím a jsem hrozně ráda, že jsem tady, i když nejsem Příborák jako rodák, ale jsem hrozně šťastná. Mám tu svoje vnoučata a to je pro mě krásný den. Mali bychom se stavit k páně Freudům, prý se jim včera narodil syn. Ano, to trvalo velice. Zval na tu jsme na dolním konci města Příborského, slyšeli. Jméno jeho jest Sigismund, či Sigmund Freud. Ano. Už kolik jich má? Dal bych si po dnešním žárném to dni. Možná, že Jakobus nám něco nabídne. Ano. Slyšel jsem o jeho likéru. Freudův. Trochu hořký, ale osvěžující. Ano. Rád bych si jej dal. Nuže, pojďme. Ano. Teď je to taková móda. Hned ve třech letech rodiče dávají děti do Vídně. Pak do Berlína. Nedej bože Londýna. Nech ho celým životem provází bystrá mysl. Aby srdce a zdraví měl dobré. A přeji mu hodně životních nástrah, aby hodně zmoudřel. Erdíku, poslouchal jsi ve škole? Premiantem si? Jako malý Freud? Sigmund? Asi ano, je celý otec, neměliš pravda matko. Jistě. Na základě fotodokumentace, fotky vlastně pohovky Sigmunda Freuda z Londýnského muzea. Pak jsem tam vyslal ještě svého kamaráda, který je lékař, pracuje v Londýně, tak se tam navštívil muzeum a ještě mi nafotil víc těch fotografií. A potom po dohodě s městem Londýnský muzeum byli tak laskaví, že sundali ten koberec a vyfotili ho vlastně rozhozený na zemi, aby jsme mohli překreslit přesně ten vzor toho šírázu, to je jeho perský koberec, který má svůj vlastně takový charakteristický lom a podle toho jsme dělali tu draperii a ten vzor je přesně ten, který má ten originální Freudova pohovka, takhle, pardon. Jsem začínal tím, že jsem stavil model, to znamená, jsem si udělal jakoby tvarově, rozbil jsem kanapu, udělal jsem si přesně ty rozměry, co jsem potřeboval a přesto jsem zkoušel různé draperie. A opravdu ten jeho perský koberec, ten šíráz se to jmenuje, má svoji charakteristiku, měkost toho koberce. Když je koberec moc tvrdý, tak vám neudělá tu draperie jako tohleto, když je moc měkký, jak to lehne jako deka. Takže jsem skutečně scháněl ten koberec a podařilo se mi, nebo půjčil jsem si od pana Jazairiho, ten má v Praze prodejnu Nomád, perských koberců, tak jsem si půjčil tenhle originál, ale ten rozměrově neodpovídal přesně tomu, co jsem potřeboval. A potom druhý koberec jsem sehnal od pana doktora Jerieho ze státu Národního památkového ústavu, který je sběratel těch koberců, takže teď už mám dva šírázy, podle kterých jsem to dělal. To je taková zajímavost. Ta pohovka je vlastně z několika dílů. Zadní část je ze dvou dílů, středová část je z jednoho dílu, to je 1, 2, 3 a přední část je ze dvou, 4, 5, to znamená z pěti velkých dílů. A každý díl má jiný rozměr, ale na všech dílech musí navázat ten vzor tak, aby fungovaly. Když se podíváte dole, běží ty motivy kytičky, takový ty šikminy, pak jsou tam takový čtverečky, tak
asi pocať běží po tyhle ty kytky, běží vlastně jakoby ornamentální pásky po celém oboru toho koberce, ale nahoře ten šíráz je charakteristický třema čtvercema jakoby na sebe navazujícíma, ale ty všechny ty vzory vlastně probíhají z jednoho dílu na druhý. A teď si představte, že víte, že prostě tato linka vám musí navázat v tom zlomu někde. Jo, na kytičky, tadyhle je vidět ten svár, tady je vidět ten svár, i když by jakoby neměl být, ale tady ho vidíte, že jo, tadyhle máte svár a vy už musíte dopředu mít vytepáno tak, aby když to složíte, všechno fungovalo a pak to navohýbat tak, aby se sešli. To nejsložitější byla ta část vlastně potom tvarování té samotné drapérie, protože ten zdobný prvek je pracný, ale prostě to je vycizelovaný v rovině, takže my jsme vlastně naklepali 5 metrů čtverečních toho vzorce, tkali jsme měděný koberec. A potom teprve z té roviny jsme tvarovali tu drapérii a ten plech se vlastně, když si představíte třeba tenhle oblouk, že ho máte v rovině takhle daleko a teď máte tadyhle oblouk silného plechu a máte z toho udělat tohleto, tak vlastně my jsme si dělali pomocný konstrukce ve třech fázích, aby jsme mohli začít, aby se nám ta drapérie lámala tam, kde potřebujeme, aby byla zlomená a dělala ten charakter toho průhybu. To bylo asi nejsložitější vymyslet, vyzkoušet, udělat si ty pomocné konstrukce a hlavně čas, prostě bylo na to strašně málo času, takže jakýkoliv neúspěch vlastně na tom, jo, že představte si, že ten jeden díl boucháte 4 dny a pak ho zkazíte, jo. Přitom tohle bylo to nejhorší na tom, no. Že jsme si nemohli dovolit to neudělat. Materiál je měď, je to z mědi síly 1,6 mm, tady je zesílená ta sedací část, tam jsou dva pláty na sobě, takže tady je 3,2 mm nahoře a vnitřní konstrukce z nerezavějící oceli, protože u dvou kovů dochází k makročlánku, tak aby nekorodovala, takže ten konstrukce nerezová. Polštáře jsou zajímavý tím, že jsou odlitý z bronzu, technologií na ztracený model. To znamená, že ten model se vlastně zaformuje do písku a pak se vypálí, v peci se vypálí celý ten model a pak se do toho leje bronz, to znamená, že na tom polštáři najdete strukturu látky, úplně dokonalé prostě té látky, takže manželka ušila polštářky, my jsme zkusili několik technologií vlastně přenesení toho, z fixace toho té látky, protože na to, aby měl ten odlitek sílu, se musí pod vlastně nanést voskem z vnitřní strany, aby ta venkovní strana látky se obtiskla do té formy. Takže ten polštářek zafixovaný do tvaru, tohohle tvaru, se ze zadní strany musel vyříznout, ze zadní strany na něj nanést vosk a potom ta látka s tím voskem z vnitřní strany v téhle podobě se zapěchovala do forem z písku, dala do pece, vypálila se včetně látky a toho vosku a pak se tam do toho nalil bronz. Pak se to samozřejmě musel dovařit, ocizelovat, spasovat, zapatinovat. I ty patiny jsou různý, aby byly různobarevné. I látky, tamhle to je krep, to poznáte, že jo, tyhle ty dva byly samet a tamhle to byla bavlna. Tohle jsou sametový, tamhle je krepový a tohle je bavlna. 2 měsíce, což bylo šílený. 2 měsíce ve 4 lidech od rána do večera, pořád. Já jsem restaurátor, mám licenci na sochařský umělecko-řemeslný díla, a takže vlastně neprojevuju svoji invenci, naopak restaurátor musí potlačit svoje touhy, něco prostě zrealizovat a výtvarně se uplatnit a tady naopak jsem se mohl teda v tomhle uplatnit úplně maximálně. Strašně.